Oranžová, modrá a růžová. Někdy se náš život zbarvuje do různých barev. A to, co my jíme taky. Jak se v takové situaci chovat, se dozvíte v naší nové challenge Multidu. Miluji míchaná vajíčka ke snídani. Zvlášť, když jsou modrá. Hned mi zvednou náladu. Jak chutné. Já si taky něco dám. Stop, nemůžeš je jíst, protože jsou žluté. Musíš si dát něco růžového. Třeba marmeládu z okrajních lísků růže. Chipsy a džem? No, kombinace nic moc. Ale ne, je to dobré. Já jsem taky hladová. No, tady máš pomeranč. Popravdě, já nemám ty pomeranče moc ráda. O, to je tak kyselé. Zdá se, že i skejt se stal pomeranč. Zatímco se smějete, vymyslela jsem, co si dám k jídlu. Žloutky se mi skvěle hodí do barvy. Jsou výživné a chutné. Co se stalo s mými vejci? Nemám ponětí. Jaké krásné ráno. Je čas vybrat si outfit na dnešní den. Páni, tolik růžových věcí, skutečný ráj. Modrý šatník, skvělý. Jo, o tom jsem vždy snila. Jsem prostě neodolatelná. Páni Andy, ty taky vypadáš skvěle. Proč máme v domě stavitele? A, to je Kate. Hádáte správně, jsem to já. Holky, podívejte se, co je tady. Divadelní studio? Tohle je moje šance se stát slavnou. Už si představuji, jak stojím na pódiu a dostávám cenu. A já bych chtěla na kurzy pro skutečné mistry jídla. A já měkký polštář a teplou deku. Kate, jak dlouho můžeš spát? Kurzy pro spáče se ti nehodí. Ale tady je skvělá volba. Basketbal. Jen to ne, já nechci. Vezmu si to sebou, abych nezapomněla. Takže právě teď budete dělat burger. Ukažte mi, co je v vašich silách. Vydrž, porazím tě. Já se jen tak nevzdám, udělal jsem skvělý burger. Jak jste rychlí, bravo. Suzy je za klasiku, šikovná holka. A co ty, Andy? To je burger. No ano, zkuste to, je velmi dobrý. Trochu později, ale nyní děláte pizzu. To je moje specialita, umím jí skvělou. Modrá pizza je hotová. To je jak noční můra. No jo, to se zkoušet nechce, ale moje pizza vypadá skvěle. A znova plus pro tebe, Suzy. Ale nepolevujte, protože vás čeká další kolo, ve které musíte udělat špagety. To zvládnu levou zadní. Podívejte, líbí se vám to? Hrozný, je čas, aby zahodil tu modrou barvu. A co já? Jsem tvůj fanoušek, Suzy. Všechna jídla byla bezvadná. Vypadá to, že jsem prohrál. No dobře, aspoň se můžu normálně najíst. No jo, že nemají rádi modré jídlo, to jo. Vůbec nic nechápou v originalitě. Mimochodem je to vynikající. Basketbal říká. No okej, jsem hotová. Jsem si jistá, že to zvládnu. Mary? Musím jít. Hodně štěstí! Dejte mi balón! Chytám! Au, to bolí! Moje hlava! Vypadá to, že to nedopadlo moc dobře. Ano, bylo to selhání. Všechno je kvůli tobě. Neměla jsem je s tím basketbalem otravovat. Co je to? Plesnivý sýr? Nechutně smrdí. Ale modrá limče by neměla být tak špatná. Jo, je vynikající.
Já to nemám tak hrozný, ty nuggetky jsou prostě boží. A co když přidáme trochu pálivé omáčky? Víte, konečně se mi začíná líbit ta oranžová. Jak šťavnaté. Chci víc a víc. Jsi si jistá, že je to vynikající? 100%. Moje taky. Klidně to budu jíst každý den. Možná, že kdybych ten sýr zalil tou limonádou, tak to taky bude dobrý. Zkusíme to. Fu, ne, je to humus. Mýlil jsem se. Vypadá to, že Andy mu se jeho barva nelíbí. Nebuď smutný, prostě máš jen smůlu. Smoléři. Vy teda dokážete podržet. Tenhle díl je prostě boží. Jen k tomu chybí něco k zakousnutí. Růžová čokoláda je tak lahodná. A já si vezmu popcorn. O, divný. Začíná mě vše svědět. Nejen to ne. Popcorn z pomeranči. Budu mít zase alergickou reakci. Probudili jste moji chuť k jídlu. O, jablko, skvělé. Ale ne, není modré. I když, to se dá napravit. Wow. Páni, vypadálo hodně. Snad bude taky chutnat. Já mám takovou žízeň. Kate, co je to s tebou? Podívej se radši na sebe, vypadáš jako prase. To není možný. Jo, ty máš pravdu. To je noční můra. A já jsem jako pomerančovník. Musíme něco vymyslet. Nezdá se vám, že je tu nějaká velká zima? Neudržím zub na zubu. Měli bychom udělat nějaký protijed a skončit to. Nalejte to sem. Skvěle, jsem si jistý, že to nám pomůže. Vytáhněte brčka. Hotovo? Začínáme. O, funguje to. Zase jsme sami sebou. Navrhuji to oslavit něčím sladkým. Jaké lahodné barevné bonbonky. Pokud vám tato challenge přinesla alespoň nějaké pestré barvy do života, dejte nám like. A nezapomeňte nám do komentu napsat, jaká barva se vám líbí nejvíc. A pak už jen můžete relaxovat a sledovat nepovedené, ale velmi vtipné záběry. Ahoj!